short. Doufám, že se máte dneska dobře, sbírám ty peníze. OK, pokud ten, kdo první mi dá první odběr, co byste chtěli, já budu mít klidně lepší priority, ale můžete si vybrat. To protože mám mnoho dobré a mám 91 bilionů, 92 bilionů. Já měl už 100 bilionů, já bych už jinak měl 200 bilionů. Je dobré to a víkend dobře. OK. Zítra koupím toto. Toto Lucky Block. Koto bych chtěl. Já chci Orcaliero, ne, já chci toho, tu plantou, ten se mi líbí. Ten je dobrý. Vím, že máte hezký víkend. Tak. Poté